Vítám vás a co nejsrdečněji zdravím u dalšího Eurotruck Simulator 2 tutoriálu pro verzi hry 1.46 a mám tady pro vás francouzskou mapu Grand Utopia verzi 1.15. Je to od francouzského modera Mike Goodnese, který tam už nechal 5000 hodin práce, tak se pojďme podívat, jak to jeho dílo nejnovější verzi mapy, která je zdarma ke stažení, vypadá. Tak máme tady zakázku. Mapa je opravdu zpracovaná ve velmi vysokých standardech. Vypadá opravdu nádherně. Tak, dáme přednost. Je velice detailní, opravdu je vidět, že ty tisíce hodin se vyplatily a nám hráčům přináší tuhle tu mapu opět ve vylepšené, obohacené, nové, kvalitní verzi. Je to zkrátka opravdu radost jet. Tak, teď jsem si moc najel. Jo, je to mapa opravdu skvělá. Rozhodně každému doporučuji. Sám autor pracuje na asi zhruba třech rozšířeních. Zjištěno největší Migotopie se možná v budoucnosti dočkáme, že bude i zdarma ke stažení, zatím je to pro jeho předplatitele. Zkrátka si tuš je takovej, ale tuhle mapu si můžeme užít zcela zdarma a ve velmi kvalitní podobě. To opravdu paráda, nemám k tomu žádný výtky, i když sám autor upozorňuje na to, že ještě může obsahovat nějaké ty drobné chybičky, ale při jeho precizní práci tomu ani sám moc nevěřím. Jo, sami vidíte, je to opravdu mapa vysoké kvality. Krásný environment, nádherné prostředí. Prostě dálnice, serpentíny. Najdete tu zkrátka úplně všechno, co si hráč o takovéhle samostatné standalone mapy představuje a co by zkrátka tak mělo být asi standardem ve hře. Tak já tady vypnu navigaci. Můžeme se porozhlédnout po okolí. V dálce je vidět to město, je to opravdu velmi dobrá práce. Grand Utopie je mapa samostatného ostrova, kde nám přibyly nové části v této verzi a budeme se podívat do správce modifikací. Samozřejmě ty nejdůležitější mody si stáhnete tady dole pod videem. Je dobré i tutoriál dokoukat až do konce, abyste viděli co a jak. Je to mapa samostatná, takže musíte změnit herní modul na Grand Utopia MBD, Grand Utopia MBG. No a když se podíváme, tak já tady mám spoustu doplňků, když to vemu od zdola, jako no bariér, novou navigaci, ikony, animovaný volant, různá luxusní auta, sportáky, klasická auta, od Traffic Maniaka, jazziketa, taxíky, autobusy, různý skiny, návěsy, a další doplňky. No a je tu Grand Utopie a když se na ní podíváme, vidíte, je to verze 1.15, nová od Mike Goodnese. Je tady opět popis všeho, co přibylo, co bylo do této mapy přidáno.
No a mám tu i mapu satelitní na Grand Utopii, mám tady nějakou fyziku od Frankie 46, nějaké ty zvuky z workshopu na Steamu, samozřejmě mám workshopovou verzi, mám a tady i doplňky od Cipa, ty najdete na internetu, není problém si tam zadat název, jsou to do dopravy. No, pak mám tady klasickou Realistic Brutal Weather od Kase. Můžu ještě přidat tyhle ty zvuky, realistické zvuky deště, vody a hromu od Kase 6.3. Na to dáme brutální grafiku a počasí verze 8.4 od Kase pro vynikající modifikace, rozhodně doporučuji. Mám tady i od Juniho 944 Mod Grass 263, což je pro verzi 1.46. Je to verze upravující trávu. Pak mám tady ještě malinký dodatek na ve vysokém rozlišení, pokud hrajete tuto hru na stromy, opravdu výborná modifikace. Samozřejmě je nejdůležitější mapa Gran Utopia. Tu si tam můžete dát i zcela samostatně. No a to by tak asi bylo úplně všechno. Jestli... Jo a... Hra už se... Jo, teď nám to... Jsem si to neodklikl. Tak, teď to je, potvrdíme změny samozřejmě. No a ode mě by to bylo asi všechno. Já děkuji Mike Goodnessovi za jeho práci. 5000 hodin, to je neskutečná garda na tyhle ty mapě, co už nechal. Vám všem ostatním asi to přijde téměř skoro zbytečný ten tutoriál, protože mapu již dobře znáte. Prostě stáhněte si novou verzi, dejte si tam, jezděte tak, jak jste s ní zvyklí, tak, jak jste s ní spokojení, protože tahle ta mapa má neskutečně vřelý a dobrý ohlas. Je to velice kvalitní mapa, podrobná, fiktivního ostrova. Už nemám co dodat, prostě běžte a stahujte a hrajte. Všechny linky, znovu upozorním, jsou dole tady pod videem na ty nejdůležitější módy a tak dále. Mějte se krásně, mějte se fajnově, naschle a čau, zase příště tady u mě nějaký tutoriál nebo živě na streamu, kde si třeba tuhle tu mapu trošičku zase projedem, zase si osvěžíme paměť, jak je krásná, jak je pěkná, jak se to Mike Goodnessovi povedlo a ode mě to je vše, mějte se krásně, fajnově a nezapomeňte ještě dát like, podpořit můj kanál a případně video můžete i sdílet, komentovat, zeptat se na módy, můžete dole v komentářích, rád vám odpovím. Mějte se krásně, mějte se fajnově, užijte si hru s novým svou verzí Gran Utopia Map ve verzi 1.15 od Mike Goodnesse. Díky moc, díky všem, moc si podpory vážím, ale mějte se, lidi, a hrajte dobré hry. Takže čau.